OK, takže zdravím tady Buba, já vás vymusel nového videa. Dneska si máme Brawl Stars opening, ale pozor, ne na mém účtě, jak jste si všimli, tak nejsem u sebe doma, jsem u Natálky, momentálně Natálka je ve škole, ale za chvilku končí. Natálka má teda 3700 pohárků, měla kdysi víc, ale najednou má zase méně, protože málo hraje, spíš vůbec nehraje, takže to otevřeme na jejím účtě a schválně když si toho všimli, protože ona o tom asi do dnešního dne neví reálně, ona o tom neví, podle mě, ona ani neví, že prostě, jo, jsem tady asi doma, to je jedno. Jo, mám tady nový módy, Natálka fakt extrémně dlouho nehrála, každopádně, pojďme do shopu a jdeme asi na to. Máme tady 16 megaboxů, takže to je obrovské úplně, mě zajímá, co jí padne, jo. Ty bohužel platím to za svý karty, protože nemám tady uloženou natáčenou kartu, bohužel, možná třeba někdy bude. Každopádně to znamená, že dneska ona platí jídlo. Jo, všem proběhlo dobře, tak jo. První opening, 40 gemů, na to je super, to je na Brawl Pass. 400 coinů a 4 box, první megabox. Pojďme. 7 itemů, to je super, to je jenom dobře, na začátek to zní hodně dobře. Powerpointy na Boa, na Poka powerpointy, samozřejmě na Korla powerpointy. OK, má dokonce další level. Kolík powerpointy, a tady to už má dost, Hyper powerpointy. A první je gadget na Penny, a teď buď token doubler, ale je to item, takže buď ještě jeden brawler, anebo gadget. A je to star power, najmä se jestli to má, nebo ne. Za hodinku 45 minut končím. Teď mi zrovna napsala Natálka, takže super, máme akorát čas. Tady ten cold je zajímavý, to je dobrý, to bych jako chtěl taky. No nevadí, pojďme dál. Druhý box, máme 6 itemů, perfektně, už buď to mou token doublery, nebo nějaký brawler, nebo gadget. Takže začínáme Penny krásně, Poco powerpointy, Nani powerpointy, Nita powerpointy, a jeden item, tady se může být buď gadget, nebo nějaký brawler, takže pojďme asi rovnou na to, nebudeme to zdržovat. Je to, OK, tady jste brawler z jiného Brawl Passu, je to Bass, je to Chromatic Brawler, což je perfektní, Naty, mě zajímá, jestli toho někdy reálně všimnen. Neříkejte jí o tady som nic, neříkejte, neposílejte tady se video, každopádně dojděte se až do konce. Pokračujeme na třetí megabox, mimochodem tady je moje díra na tričku, jo, je pěkná, líbí se vám, použijte psa, kterému se podklejte to kód numeru Bubba 10, nebo si kupte můj merch, dole v popisu budou vycházet nový kolekce ikon, to na té jediné, že můžete skoupit starý merch, anebo novej, pokud chcete podpořit. No, třetí megabox, pojďme na to, 6 itemů, to je zase dobrý. 158 coinů. Bo powerpointy, ten Bo je hrozný, toho nemám rád, on je za 3000 pohárků, ale mě to nezajímá. Pojďme dál, Spike powerpointy, Penny powerpointy, Nita powerpointy, Rico powerpointy a item gadget, OK, gadget. Gadget na Penny, hele, já si stěžovat nebudu, není to můj účet, je to její účet, což je docela fajn. Poslední box nám tady zbývá, poslední box, potom musíme koupit další, to je docela nepříjemné, ale pojďme na to, hop. Tak, 5 itemů, ne! Tak to znamená, že bohužel tady asi brawler nepadne. 218 coinů, Bass powerpointy, super, na baze potřebujeme. Piper powerpointy, Daryl powerpointy, Bibi powerpointy, ona má Bibi, to ani nevím, že má, to jsem asi otevřel já, co? Rico powerpointy a bonus token doubler, no jo, no. Super, tady to byl náš první opening, mimochodem to je tady zdarma tady to, takže to otevřeme taky. Zdarma věci beru, tak super, super, super. Token doubler, parádička. Tady ještě vezmeme ten pin pack, co padne? No, to nejsou špatný piny. Já přemýšlím, ani možná zase koupím Brawl Pass, jo. Kolik to stojí? 169. Musím teďkom zapojit těžkou matematiku, jo, protože když tady koupíme tady to, což tak koupíme, že jo, samozřejmě. O, mě tak mrzí, kámo, prosím, kupte si můj merch nebo kupte si členství, sakra, tady si videa nejsou levný. Ach jo, vše proběhlo úspěšně. Na mý kartě nebyl úspěch, no. Co se gemu, parádička, tak jo. 1200 coinů jsme dostali a pojďme. První megabox. Tak jo, 7 prosím, 7. 5, sakra, 5? Reálně 5? Rico powerpointy, Bo powerpointy, to nás nezajímá, kámo, ale první je fajn, ale nezajímá mě to. Sandy, nová Sandy. On má Sandy, jo, co? No tak to ne. Kam, ale to už vím, to vím od minula, že jo. Ale stejně to štve. Tak jo, zbývá nám 11 megaboxů, takže pojďme. 5 zase, kamo, co to je? Coiny mě nezajímají, Sprout mě nezajímá, Rico mě nezajímá, Bass mě nezajímá. Ani Frank mě nezajímá a bonus remainů. No, takže token doubler, ještě tam byly Jackie powerpointy, ale to mě nezajímá. Já chci nějaký itemy, sakra. Zbývá mi 10 megaboxů, come on, teď. Pojď, 6 itemů. 5? Co? Cože? No tak to ne. Kámo, dost, ale fakt tady se to přestává být legrace. Lidi, tady se není sranda, jo. Jakože mě nezajímají žádný powerpoint na Spike a Pam. Ani za Poka. Jo, a teď pokud nepadne 6 itemů, tak budu extrémně. 5! A dost, a dost. Já tady musím křičet, jo, samozřejmě, já nejsem doma, takže až někdo uslyš, tak mě nejspíš někdo vyhodí. Ale kámo, co to je za opening, čertu? Utratil jsem za Natálku 500 korun za opening a dostanu tohle 100. Kolik powerpointy, Spike powerpointy, Piper powerpointy, Barley powerpoint, Barley je fajn, ale nemám ho rád. Když proti nám hraje, tak je otrapný. Ale když se mě hrajete vy, tak je fajn. Pokračujem, kámo, máme před sebou nějakých 8 megaboxů nebo 7 dokonce. Můžu poprosit už nějaký rozumnej, ten? Kamo, zase 5, čertu, co to je? A dost, Dina Mike powerpointy, Frank powerpointy, kamo, to jsou největší výkon, to jsou powerpointy. Jesse powerpointy, Shroud powerpointy, dobře, Bass powerpointy, OK, jdeme dál. Bože, prosím tě, jestli mě slyšíš, tak tady 6 itemů, 6, kamo, ne 5, co to je? A dost, začínám být naštvaný, začínám být extrémně naštvaný. Už žádný de***ní powerpointy, já chci normální věci. Dobře, coiny, penny,
El Primo, Tibi, Spike a zase Token Doubler. Kámo, to jsou ty největší kraviny. Reálně, největší hodna. Takže prosím, normálně 6 itemů. 6, konečně, děkuju bože. A jaký brawler, ať je tam, jaký epický, já budu rád. Nebo klidně, ať je legendární, jo, mi to nebude vadit, samozřejmě. Já budu rád, protože tady to není pro mě, ale pro Natálku. A samozřejmě, já si chci šplhnout, jo. Jo, to je jediný důvod, proč to dělám. Není to kvůli views. Je to kvůli tomu, abych si šplhnul, protože mi Natálka miluje Brawl Stars. Jo, zapasoval posledně, za poslední rok tak jednou nebo dvakrát. Nevadí, jeden item, buď gadget nebo brawler. Brawler. A je to kámo, nice, to je belý. OK, tak tohle je dost dobrý. Mimochodem je to chromatický brawler, což je super. To je dobrý, to je dobrý, to je reálně dost dobrý. Paráda. Tak jo, tak to už druhý chromatický brawler. Pojďme zase na 6, prosím, 6. Ne. K čertu, 5, kámo, nevadí, nemůžu si stěžovat sendy, powerpointy, ne, to nezajímá, ani Brock, ani Rosa, kámo, fuj, pryč, pam, kolít, jo, takže započu dalších 6 věcí, protože máme tak 4 megaboxy, 4, takže pojď, 6. 5, kámo, a dost, co jsem komu udělal reálně, proč vždycky dostanu 5 a dost, a dost, a to nějaký gadget by tam byl, nebo něco, ale je tam dynamite powerpointy a zase, pozor, posledně nany powerpointy, nic víc, to bylo úplně zbytečný, já myslím, že tam tady jsem, dvě mám tak 3 megaboxy si myslím, takže prosím, aspoň jednou 6. 5! Já si nestěžuju. Bože, Brawl Stars, nestěžuju si na to, že jsem stal totální hobínko. Pojďme dál. Tak já mám pocit, že teď poslední 2 megaboxy, takže prosím, 6 itemů, 6, pojď. 5! Kámo, ne, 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 to ne, to ne, to je fakt špatný, nemám pět ze strany, to je špatný, kámo, už dost. Tady to proskáče, to mě ani nezajímá, já nezajímá, to nezajímá, nic mi tu dává, chápeš, to nezajímá. Já chci brawlery, poslední megabox, kámo, tohle se poslední, podle mě. 5. Můžete dát, co to je za opening? Co to je? Natálka má špatný účet. Kamo, tohle si fakt nezasloužím. Halo. Jo, to bylo všechno. Kolik stojí Brawl Pass? 169 a Megabox tady za 40. Musíme to vypočítat. Tady to, když koupím, tak mi to nevíde. Kamo, co to je? Já už ani nevím, co tady mám dělat, jo, protože ono reálně, bohužel, už tady nejde nic dalšího udělat. A já mám takový pocit, že jsem to trošku podělal, že se to trošku podělalo. Kamo, 500 korun za tohle. To je extrémně moc peněz, takový víte co? Koupíme tady Brawl Pass. Ať má radost, ta říká, užívej na tým, jo, šťastný veselý, máš ten Brawl Pass, máš dokonce princeznu Shelly. Shelly hraje hodně ráda Natálka, takže to je fajn. Aspoň něco, zahrajeme si Colta, jednu hru za Colta, s novým Star Powerem, ať víme, jak fungujem. No, pojďme na to, tak jo, otevřeme, otevřeme tady, ne, co to bylo? Kámo, my jsme se zapili na vzájem, 3 pohárky. Ještě jednu hru, ještě jednu, kámo, ne. Tak jo, prosím, já se tady potřebuji otevřít. Tak jo, potřebujeme zničit tady ty megaboxy. Tak pojď. Je vše tady. Já jdu, víte co, já tady jsem si vyšel jsem a jdeme fightit, já chci reálně někoho zabít. Mám chuť někoho zabít, tady z toho Colt, tak paneka jako Colt. Shelly. Kamo, ta Shelly je nějaká silná na tu dálku. Víte co? Tady si pokemplíme chviličku. Kamo, Colten, střílej mě. Ty pak chceš střílet? OK, víš co, kamo? Jedeme. Ne, já jsem myslel ultinu. Dobře, tohle je průser. Tohle je extrémní průser. Tak to je špatný. To je reálně špatný. Tak jo, zůstat potichu a v klidu. A ne, vy jste se ukázali, už o mě ví. Kdo mě ví? Chytej. A pojď ještě. Chceš ještě? Pojď ještě. Kamo, já netrefím nic. Reálně trefím jeden hit. Tak to je extrém. Nějak ten týpek se jmenuje, že sorry, že noob, ale jsem hraje líp jak já. Tak tohle bude, jak to je špatný. Reálně musím jí tady držet, protože ona neprojde a za chvilku jí bude držet to, tam zóna. Ne. Kamo, my jsme mrtví. Já jsem prohrál. Tady končíme, jo, ale 8 pohárků v plusu, to je super, to je skvělý výkon, si myslím. Tady jsou už úplně všechno, tady se já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odsunčku, pokud jste chtěli více Brawl Stars, napište dolů do komentářů a schválně, kdy si toho Natálka všimne, já myslím, že nikdy reálně, ale tak uvidíme, často někdy všimne, díky za sledování, zatím čus.